wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history. Ahoj, já vás vítám u nového videa a tohle video teda bude o nový paletce od Huda Beauty z řady teda Neon Obsession. Huda Beauty vydala 3 paletky takhle v neonových barvách. Já vám ji otevřu. A určitě jste si toho už všimli, já tohle video vydávám docela pozdě, protože tak nějak jsou prázdniny a my teďka docela cestujeme a máme návštěvy, já už jsem to říkala v minulém videu, takže jsem to prostě nestihla dřív. Ale když jsem tyhle paletky viděla neonový, tak jsem si říkala, že fakt aspoň jednu musím mít, protože já neonový barvy mám docela jako fakt ráda, i jsem si nakoupila pár neonových kousků, ne nějak moc, asi 2 tílka a 1 kraťásky, jednu mám teda dneska i na sobě. Tak jsem si říkala, že proč ne, já mám docela dost ráda jako barevný stíny, samozřejmě mám ráda i takový neutrální tóny, ale barevný jsou prostě barevný, takže s tímhle mě Huda Beauty naprosto kouzila. Já jsem se nemusela ani zas tak moc dlouho rozmýšlet, kterou z těch 3 paletek si vezmu. Protože ta růžová, tam jsou fakt jenom stíny do růžová. Ta zelená, tam jako popravdě není ani moc zelených stínů. Jsou tam i stíny, které prostě se zelenou nemají úplně moc nic společného. A v tyhle oranžové paletce vlastně máte stíny žlutý, máte tam stíny růžový, ale i oranžový. Což mi přišlo jakoby takový nejpraktičtější, takže proto jsem šáhla teda po tyhle palete. Přiznám se, že jsem ještě trošku přemýšlela nad tou zelenou, ale zatím ji teda nemám a nejspíš teda si ji ani kupovat už nebudu, protože samozřejmě neonové barvičky, to je taková sezónní záležitost, za prvý se nosej, myslím si, nejvíc v létě, a taky se nenosí úplně každý rok, že jo. A to, že tehle rok prostě zase neonová barva byla trendy, tak neznamená, že příští rok bude zase trendy. Já neříkám, já nějak úplně strašně ty trendy nedodržuju, tak nějak nosím, co mě baví, ale samozřejmě ta neonová barva, to je jako něco wow, co vás bouchne do očí, takže tam se malinko snažím to nosit právě v době, kdy třeba to nosí i ostatní, kdy teda je to v těch trendech. Co se týká paletky, tak já jsem pro vás vytvořila 3 looky, vy co mě sledujete na Instagramu. Pokud mě nesledujete, tak si určitě mrkněte na můj Instagram, protože já jsem tam docela aktivní, co se týče právě tutoriálu a fotek líčení. Tady na YouTube už tutoriály moc nedělám, jak jste si mohli všimnout, jsem tam právě nějaký udělám, když si teda koupím novou paletku, ale je to málo kdy. A ty tutoriály fakt vydávám spíš teda na mým Instagramu plus teda fotky, takže kdo máte rádi líčení a začal jste se koukat na můj YouTube kanál, hlavně třeba kvůli právě líčení, tak mrkněte na můj Instagram, pokud mě ještě nesledujete, protože tam teda toho mám dost. Vydávám, vlastně dá se říct, nebo snažím se vydávat téměř denně něco. Co se týká kvality těch stínů, tak za mě je to super kvalita, ta pigmentace je skvělá. Já jsem se trošku bála, že to nebude takový wow, ale je to wow. Jak můžete vidět, dneska mám na očích opravdu jenom oranžovou, respektive všechny 3 oranžové, které v téhle paletce můžete vidět. A myslím si, že je to super. Mně se to teda strašně moc líbí. Samozřejmě k tomu pak už většinou nedávám žádný moc jako výrazný rty, spíš jenom nějaký balzám, protože ty oči sami o sobě jsou opravdu hodně výrazný. Jo, jako kvalita je superová, akorát teda ty stíny se tpitkama jsou fakt lepší nanášet prstem. To je známý u stínů od Huda Beauty, že prostě stíny se třpítkama se na naší prstem líp. Paletku můžete teda koupit v Sephoře, určitě vám dám dolů do infoboxu link, kde se teda můžete podívat na cenu. Tuším, že stojí okolo nějakých 800 korun. A doufám, že si to dobře pamatuju. Myslím si, že to za to stojí, i když myslím si, že za takhle malou paletku je to
hodně peněz, ale vy, co máte rádi make-up, tak určitě víte, že Huda Beauty je prostě jedna z těch dražších značek. Já přemýšlím, co bych vám ještě jako k tomu řekla. To balení je takový jako dost bytelný, je teda z umělý hmoty, takže když paletka náhodou spadne, tak si myslím, že by se nemuselo s těma stínama úplně nic stát. Taky si myslím, že je suprová na cestování. Já mám tyhle malé paletky od Huda Beauty moc ráda. Teď jsem si koupila dokonce i takovou tu modrou, takže se budete moc těšit zase na další video. Já nevím, no, to by bylo asi k paletce všechno. Ještě tady samozřejmě má zrcátko, ale to tyhle paletky malý mývají. A teďka teda bude následovat tutoriál. Vytvořila jsem pro vás právě 3 looky, které jste teda mohli vidět už u mě na Instagramu, pokud mě sledujete. Ale pokud ne, tak se prostě můžete podívat teďka a samozřejmě tady to video bude jako delší, protože na Instagram se vejde opravdu jenom minutový tutoriálek a tady samozřejmě to budete vidět víc jako dopodrobná, takže pokud jste viděli minutový tutoriály u mě na Instagramu, tak tady to prostě bude delší ten tutoriál, myslím si, že toho pak budete moc postřehnout i víc a třeba se podle toho i nalíčit a pokud se budete podle mých videí líčit, budete zkoušet nějaký look podle mě, tak bych byla moc ráda, kdybyste mě teda označili ve svých Instastories nebo klidně i normálně ve feedu, v Instagramu Nina from Zurich a já se strašně ráda podívám, co jste právě vytvořili. Strašně by mě to potěšilo. Tak jo, takže si užijte teda tutoriály, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj! The mystery of life. Oh.
Overthrown, meet me at the cornerstone. I know that I can't be without you. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over,